Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu bude taková kratičká recenze na volumko 1 The Girl from the Other Side. Toto volumko jsem si chtěl koupit už hodně dlouho, ale je docela drahý, je to $13, takže na takový pidi volumko, o kterém jsem si myslel, že bude o dost větší, můžete vidět, je to prostě malý volumko, tak je docela drahý, takže ve slevě tak 280 Kč. Ve slevě jsem ho koupil za nějakých 240, takže to se ještě akceptovat dá. Tuto mangu mi doporučovalo strašně moc lidí, takže jsem se do toho musel pustit. Koupil jsem si ho volumko 1, přečetl jsem a dneska tu máme tuto recenzi. Začal bych tím, jak to volumko vypadá, jak je kvalitní, z jakého materiálu je. Takže tady vám ho můžu nejdřív ukázat. Přišlo mi trošku poškozený, nevím, jestli to bude vidět, ale ne něco, co by mě nějak extra trápilo. Toto volumko bych přirovnal například k The Flowers of Evil, protože ty stránky jsou úplně stejný, je to takový měkčí, vypadá to nekvalitně, ale za mě je to dost kvalitní. Kdo viděl v mém holu The Lovers of Evil, já tady tu kvalitu těch volumek miluju a čte se to fakt skvěle. Normálně si mi single volumy četly hůř než The Lovers of Evil, ale tady to volumko se čte skvěle. Bohužel ten obal jako u Flowers of Evil není tak kvalitní, takže se to lehce bude ničit a prostě se to bude lehce ohýbat, takže to mě trošku mrzí, no. Takže se s tím musí zacházet trošku víc opatrně. Toto volumko, tady můžete vidět, má ohraničený vnitřek, takže prostě někdy to třeba u Berserka zasahuje mimo a je to misprintnutý, takže u tady toho se to stát nemůže. A u hodně volumek mi vadilo, že tady je to až do konce a tady je to seknutý, ale tady to vyřešili pěkně, že to je na obou stranách, takže jak můžete vidět, tady prostě je mezera. Hodně rychle jsem tady to volumko přečetl, hodně rychle jsem tím prolítl, tady jsem si užil, takže bych vám mohl říct, o čem toto volumko je. Kafe pauza. Příběh se odehrává ve světě, kde jsou ještě hrady, zámky, vesnice, meče, luky a takovýhle, prostě tam jsou rytíři. A svět je rozdělený na lidi venku a lidi uvnitř. Lidi, kteří jsou ve městech a lidi, kteří jsou na venkově. Lidi si mezi sebou říkají takovou povídku o tom, že byl bůh slunce a bůh temnoty a bůh slunce se naštval na boha temnoty a přeměnil ho na tuto příšeru a tu pak vyhnal. A ten bůh temnoty, jak ho to naštvalo, tak proměňuje lidi na tyto příšery a žijí mimo civilizaci. Lidi se jich extrémně bojí a když se jich dotkneš, tak se na ně proměníš. Lidi se jich extrémně bojí a když nějakou potkají, tak utíkají, protože když se dotkneš této příšery, tak se proměníš v ní a už se nevrátíš ke své rodině a do svého původního života. Příběh začíná vlastně u toho, že vidíme tady toho pána jako příšeru a tady tu holčičku, jak žijou spolu, jak spolu krásně vycházejí, pán je moc slušný pán, normálně s ním mluví a vůbec by vám ze začátku nepřipadalo, že to je nějaká nestvůra, která může zabíjet a proměňovat lidi. Je to prostě míromilovný tačka, který se o ní stará. V průběhu tohoto volumka budete přicházet na to, proč holčička s ním žije, proč je mimo civilizaci, proč je vyhnána. Takže tady ta série bude hodně, hodně smutná. Už to má 11 volumek a myslím si, že to teďka právě skončilo, takže 11 volumek a finito. Takže jsem rád, že to můžu teď dokupovat a můžu to celý dočíst, protože klidně za to dám trošku víc peněz, protože tady to volumko mě tak zaujalo, že to prostě chci přečíst hned. Takže za mě bych tady to volumko určitě všem doporučil. Přečetl jsem sice jenom jedno, ale o nikoho jsem neslyšel, který přečetl zbytek, že by to bylo nějaký špatný nebo že by se to zhoršovalo. Takže tu sérii doporučuji, je to hodně filozofická manga a asi si u toho i popláčete. No. Hrozně se mi líbí vztah mezi tou nestvůrou a tou holčičkou, jak spolu žijou, jak ta holčička doufá, že ji někdy někdo vyzvedne, i když se to stát prostě nemůže, je to prostě smutný. Nebo jak žijou mimo tu civilizaci, jak se ta nestvůra bojí, že potká další nestvůru, která bude třeba zlá, dotkne se tý holčičky a promění taky. Takže to bude plně hodně napínavý drama a prostě miluju ten hlavní charakter. Určitě to bude něco jako u Hotari no Mori E, myslím, že se jmenuje ten film krátkej. Takže tady to bude k té kratičké recenzi všechno, doufám, že se vám video líbilo. Mangu si kupte, doporučuju to, není to nic mezi, prostě se mi to líbilo. Takže třeba se to bude líbit i vám. Dejte like, odběr a čus!